Buongiorno, fratel. Ja sam Alfa Samec, Honza Schindele. Dneska si uděláme špagety bolognese. Na špagety bolognese budeme potřebovat mleté maso mix. Můžete použít jakýkoliv. Kočičí, psí a dokonce i kozí. Naši surovina máme špagety na špageta. Alve, stojí za to i slépe. Jako další máme rečetový protla z těžstvých rajčat. Jako poslední věc potřebujeme cibuli. Cibuli z Alberta. Opět. Čerstvá, zdravá, pálivá, když krájíte. No prostě geniální. A teď jdeme na vaření. Jako první věc nakrájíme cibuli najemno, na kostičky, prostě jak prostě chcete. Krájíme. Ještě máte hotovo, máte nakrájeno najemno cibuli, tak můžeme jít ořát panvičku, co říkáte? Já si myslím, že jo, tak jdeme na to. Zapneme sporák. Hoří, až to trochu jako provaří ta pánvička, až to bude kolus, jak to může dát slunečnicový olej. Opět z Alberta, upozorňuji, Albert, sponzor pořadu. Tak, cca půl litru. Ještě vezmu vařečku, to je ta vařečka, kterou vás máma dá do prdelky, jo? Když budete mít tady samý bordel. Dáváme cibuli na olej. Když to není ještě rozpálené, to vůbec neviděl. To aspoň bude mít větší vzduch, větší kyslík, větší duslík uhličnatý. Víte, co myslím? Počkat, já jsem tam měl dát dvě cibule. A teď si vzpomínám, že jsme měli udělat dřív vodu na špagety. Tak to vypneme. Bylo omylem, lidi. Musel vyndat hrnec. Veliký jako Archimedes. Má jenom vodu. Je to úplně vypadlo, lidičky. Napálíme ohýnek. Počkáme, až bude vodička hotová. Přidáme sůl. Doslat to, kolik je na špagetách. Kolik je, jako, aby to vyšlo na ty špagety. Tolik, až moc, to je jedno. To se stává, lidi. Zamíchám. Máme tady špagety. Špagety přidáme do vody. Vložíme. Opatrně, abyste se nepopálili lalky. Máme tam dát trochu olejos. Lžíci. Od oka přece děláme všechno. Zamícháme. Takže čekám 8 minut. Jestli se to neudělá, tak do 10. Takže jo, přátelé, máme do udělaný špagetino. A můžeme vypnout. Jsou takovýhle pěkný, krásné. Vypneme. A pípá to furt, to nevadí. Geniálně. Už sedíme, dámy a pánové, je to neuvěřitelné. Ale Jan Schindele sedí. Tada, špagety máme hotové. Teď si jdeme vrhnout na omáčku bolognese. Takže jo, takže máme už skoro do zlatova. Teď to ještě domícháme trochu. A jdeme přidat masíčko. Mletý, jak jsem říkal, jakýkoliv si můžete přidat. Rozkrojíme, vyndáme, vydáme z papíru, taky jdeme, oho, vložíme, promačkáme, prská to, ježišmarja, spadlo mi to, Honzo, ty jsi jeli to.
chvilku to necháme propéct. Nebo nechá to propéct a potom přidáme pravý italský. Albertský, italský. Protla, rajčatový. Zaustíme, úplně všechny protla, 500 gramů všechny. Ještě si to výsor skrojíme, dámy a pánové. Vyndáme hluboký talířek. Dáme na stůl, máme trochu bordela, to nevadí. Jako první si nám dáme špagety, tohle vidlicí na nože. Tohle vidlicí na nože. Přidáme delikátní omáčku. Musí to být přesně takhle, jakože... Kvalitní. Kvalitní strouhádlo. Jdeme na tohle. Parmazán přímo z krávy Matilde. Dáme pánové. Špagety. Bolognese. Máme hotové. Jdeme ochutnávat. Zamícháme hezky ten sýr s tou omáčkou špagetami. Zamícháme do sebe. Zamícháme to. A máme to. Jo, stačí ochutnat. Výborné špagety bolognese. Pokud budete chtít udělat třeba špagety carbonoro, tak mi určitě napište do komentáře. Pokud vám určitě tohle video líbilo, určitě dejte palec nahoru a odebírejte božský odběr, protože na tomhle kanále je božský všechno. S pánem Bohem, s Italiánem, se špagetama z bolognézy. S vámi loučí Alfa Samec Honza Šindelář.